Jako další s dvojkou Zamach s Milanem Zatloukalem, vítěz z Bratislavy z konce července. S číslem 4 nachystán i Riddick se šestkou Perfect Junior. Zbývají pětka Dino a číslo 3 Mission Accepted. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl druhý dostih dnešního programu Simpsonova cena Tattersalls Island, cena druhé kategorie. Na 1200 metrů odstartován i hned po startu jde na špici dostihu Petr Foret v sedle Dýna, takže volí podobný průběh jako v případě prvního dostihu s Crown Princess. Petr Foret s Dýnem na špici, za ním druhý Zamach, na třetí pozici Summer in Pink, na čtvrté na bariéře favoritka Eternity's Grey, vedle ní pak pátý Riddick s odstupem na šesté a sedmé pozici, debutanti v tomto dostihu v interním pořadí Perfect Junior a Mission Accepted. Aktéři budou točit do cílové roviny do závěrečné šestistovky tohoto dostihu. Zavedení Dýna z dostihové stáje Pegas pod Petrem Foretem v sedle. Na druhé pozici středem dráhy Zamach stáje Vocetka s Milanem Zatloukalem. Průběžně třetí se vnějškem přibližuje favoritka Eternity's Grey stáje Lokotran s Martinem Srncem. A v závěsu je tam na bariéře i Summer in Pink s Sabinou Mokrošovou. Polovina finiše posledních 200 do cíle stále Dýno v čele, ale vnějškem jde dopředu Eternity's Grey. Posledních 100 metrů do cíle, Dino stále drží vedoucí pozici, ale Eternity's Grey natahuje krok, Dino ale také. Bude to Dino nebo Eternity's Grey? Dino první, Eternity's Grey druhá. Třetí Summer in Pink, čtvrtý Zamach a pátý Riddick. To byl doběh. Na dalších místech viděli jsme druhý dostih dnešního dne Simpsonovu cenu Tattersalls Island. Opět start cíl vítězství v podání Petra Foreta v bílém dresu. Tentokrát to ale bylo v sedle hnědáka Dina, zástupce dostihové stáje Pegas, který v tom finiši, v tom duelu v koncovce dostihu odrazil nápor favoritky Eternity's Grey. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech cíli druhého dostihu. První místo číslo 5 Dino, druhé místo číslo 1 Eternity's Grey, třetí místo číslo 7 Summer in Pink, čtvrté místo číslo 2 Zamach, páté místo číslo 4 Riddick. Šestý proběhl cílem kůň číslo 6.